strana 56, cvičení 2, jsme na stránce závěrečného opakování, proto si všechno přečtěte sami, přerušte video a vyřešte, no až budete mít své řešení, tak si video puste znovu a porovnáme si řešení. Dejte se do práce. Máte vyřešeno, tak jdem porovnávat. Já si to ale musím nejdříve přečíst. Vyřešte úkoly dle zadání. Na obrázku je znázorněn rovnostraný trojuhelník ABC a rovnoramený trojuhelník DEF. Obvody obou trojuhelníků jsou stejné. Úloha A. Určete délky zbývajících stran trojuhelníku ABC. Tak, co vím o trojuhelníku ABC? Tady z toho zadání vím, že je rovnostranný. Čili vím, že u rovnostraného trojuhelníku jsou všechny strany rovny. Takže když vím, že strana AC má délku 5 cm, vím, že strana AB, má také délku 5 cm a strana BC je dlouhá také 5 cm. Určete délku. Tak to by bylo úloha A. Podíváme se na řešení 5, 5, 5. Ano, centimetrů. Tak, to máme Ačko, očkrtneme, teď jdeme na Bčko. Určete délky zbývajících stran trojuhelníku DEF. No. O něm vím o tomto trojuhelníku, že je rovno ramený. Takže tady je jasně vidět, že DE je jedno rameno a FE je druhé rameno. A když znám délku jednoho ramena. Ramene, tak znám i délku toho druhého 65 mm. No ale tady. Jak vypočítám tuhle délku? Leda z obvodu, protože tady je informace, že obvody obou trojuhelníků jsou stejné. Takže nejdříve obvod toho trojuhelníku ABC, čili to je jasné, to je 3x5, takže 5 cm plus 5 cm plus 5 cm, čili obvod trojuhelníku ABC je 15 cm, ale pozor, tady jsou milimetry, tady jsou centimetry. Čili abych já to mohl použít do toho obvodu toho druhého trojuhelníku, kde jsou milimetry, tak já si musím 15 cm převést na milimetry. 10 krát, 150 mm. Tak. Takže jak to bude u tohohle obvodu? obvod se tedy bude rovnat 65 mm plus 65 mm a plus délka té strany, kterou neznáme. A tady já mohu ještě nahradit tuhle informaci tady, že to je 150 mm milimetrů, Takže 150, no mi tam chybí, vidíte. Takže 150 mm rovná se tohle to je 130 mm plus ta délka strany FD. Takže jak vypočítám tu stranu délky str, délku strany FD, když od toho celého obvodu 150 milimetrů, odečtu těch 130 mm. No a je to jasné, vy to už víte, sto, uh, 20. No, vidíte. Takže smazat. Co jsem to tam chtěl říct? 20 mm. Tak podíváme se na řešení. Máme to správně, takže i vy to máte správně. Tak a jak jste vyřešili C, oba trojuhelníky narýsujte? Tak já si myslím, že v předchozích videích jsme se dostatečně dlouze zabývali rýsováním rovnostranného nebo rovnorameného trojuhelníku. Takže ten rovnostranný, tady znáte 5 cm, kružítko z jednoho vrcholu z druhého vrcholu dostanete bod C, protože v kružítku máte poloměr 5 cm. No a tady si narýsujete 20 mm a tady kružnice, které se protnou v bodě E a budou mít poloměr 65 mm. Tak to jste určitě zvládli, pokud ne, no tak to je asi problém někde jinde, takže se budete muset vrátit k nějakému videu, kde se, kde se, rýsování rovnostraného a rovnorameného trojuhelníku řeší.